Takže ještě předtím, než se pustíme do videa, tak si zkontrolujte, jestli jste tam dole dali odběr. Protože co jsem si všiml, tak 67% lidí, co pravidelně sledují moje videa, tak nemají odběr. Což za mě je ten největší hřích. Tak ho tam hoď, mě uděláš radost a ty budeš mít dobrý pocit. Pokračujme na video. Čau, vítejte u dalšího videa. Dneska to bude video opět z naší Tuning and Escape série. Ale ještě než si představíme auto, tak vám chci říct, že v téhle sérii jsme už měli za těch 5 dílů decos. Rodinný auta, sportovní auta, nějakou buginu a ještě něco, co vypadalo jak golfový vozík. Ale co dneska máme, to už tu snad v životě nebudu mít. Nikdy. A co to teda je? Je to Bravado Paradise. A je to dodávka. Ano, dodávka. Takže pochybuju, že to bude mít nějaký tuning. Jako dobrý autobus, no ten ještě jsme tu. Tak skoro nic. No tak, jako... No, tak to je asi všechno, ale... Takže jedeme do LSCčka. Vůbec se podívat, jestli to má nějaký tuning. A až budeme tam, tak... Čau. ...20 je víc než 30. Takže jsme u LSCčka a uvidíme, jestli tohle bude mít nějaký tuning. Ne, že mě nejebe. Ty dva týpci tam reálně jsou a byli tam. Mě nejebalo. No, to je jedno, a že? Armor má. Musím si vody tu tady to hledat tam přímo. Štve. To je engine. Max. Horn. Tak, jedno, light, černou spožitku, jinak, hrozně dobrá, přijměte si. Jisté. A, aha, musím si říct, jo, to mám polepit, no nevadí. Co klikneme, jaký? Okay. Velká, tady to nevypadá špatně, a chopat. Mně se líbí tady ten logger. A surf, a ten surf. No, no, ale jako... Mně se tam víc líbí tohle, dáme tam tohle. Suspension. To se dá snížit. Nekecej, fakt? Wow. Mission. O, očkej, vidíte tu akceleraci? Jako zvýšili to celkem dost. Takže uvidíme, jestli to fakt pojede o dost líp. Ne, já nechci zatmavit v tomto. Nevadí. Je vidět, že je to fakt bude za bude ještě. Aha. Tady aspoň trošku vidíme na kola. A bych tam dal karbony. Color. A vy zelenou, když to je asi úplně... Ne, modrou. Když je to asi úplně jedno, takový malý detail. Wow. Black, blue, yellow, purple, orange, red, pink. Ale tady to auto není vůbec jako barevný, nebo barevný, barvy se nedají měnit. Že asi úplně jednou, když tam jednu, pro jednou dáme růžovou.
A window to máme a to je vše. Takže. Dodávku bychom měli. Když ta akcelerace jako moc vidět není, že by tam byla lepší. Fakt to tam vidět není. Dobře, no. Tu podíváme ještě na TRS, no. Ale já si odhalím kameru. Co má goříš, vole? Sakra. No nevadí, ťukl jsem to, to ještě spravíme. A teď, policajti, takže zatím, čau. Takže, pět hvězd bychom měli. A můžeme jet. Ježiš, kolik jich je za mnou na té minimapě. A nebo víš co? Kašlu na to. Kde jsem nechal dveře? Já jdu tudy. Pěkně, no. Mě nelíbí, jedu tudy. Ach jo. What? Já ho neviděl. Vím, že jste na cestě, tak co mám... Já to tak čekal, že to nedaj. Ne, díky, že jsi dovolil na cestě. Nechaj ma! Bye bye! Ty jsi to vytočil. Háde. Ten ho ještě přejede. Ne, nepřepadnout. Dobře jsi mě nadhodil. Jo, a děkuju za... Opo... Jsi taky had. Jsem se, že už mi pomáháš, tak ne, škoda. Už jsem si myslel. Už jsem si myslel, dík za ekobus. Ty já to nestihnu za to žít. Dobrý. Fakt, policejní logika v GTAčku, to nemá chybu. Oh. Abych se vám přiznal, tak tudy jsem v GTAčku asi ještě nejel, protože nevím. Já jdu dál. Ne, nás tam stát. Já zbraň se. Můžeš mi říct, já ani nevím, kde jsem. Reálně, já nevím, kde jsem. Jako dobré, jste řekl. No ne, myslím si myslel, že tam sletí. Myslíte, že za mnou pojedou i tudy? Jo, pojedou.
Tak on se tady i nas... Ale... Ježiho, viděl jsem tady u Vajmud Hills. Debil. Já jsem tady, teď ani nevím. Já hraju GTAčko pomalu 5 let, no 5 let 6. A tak tohle se nestalo! Jsem reálně slíknul na jediný místě, kde se dalo. Tak jedem tudy teda, menší změna na plánu. To je dobrý, mám dveř. Neee, bubra, ukradli mě od dveře, to není fér. What? Jakou ten měl sílu? A už mi nechává na to, a to už nesvědčí ničemu dobrýmu. Ale jako na to, že je to dodávka, jsem teda čekal, že od toho jsem, no, nečekal jsem od toho moc. Ale, to se vede dobře. No, to jste nedomysleli, co? Hehehehe. Ani tohle. Šmarja, kde já jsem, já ani nevím, kde já jsem. Pěkná krev na přídi. Já bych neměl tady čumět zase. A to není co stalo, to je škoda. Ne. Ježiš, jak rozstříleli ten týpka na tom. Je dobrý. Myslíš, že pojedou za mnou? Nepojedou a já jsem skončil. Fakt si za mnou netroufnou? Dobře, no. Teď od nich mám chvíli klid. Pokud to stihnu křižovat se, tak mám klid. Já nestíkám, ne. Ale tady to nebrzdí, nezatáčí a nic. Ok, u mě. Jak se přiřítil? Kamer, tady zachytl o jednu věc, kterou můžu. O, dejte mi chvíli, se musím stočit. Už mi to moc jako nejede. Já budu chytrej. Ne, budu to tady. To je na garáži. No jo, prosím tě. Aha, ups! Ups, ups! Pojď, let's go! Nenarazí! Ty mateně tam ještě dorazí, no to je dobrý. Viděli jste, dodávka... Neskutečný výkon. Upřímně jsem od toho moc nečekal. Ale... Vidíte sami. Takže tohle by pro dnešek bylo všechno a adios. Nice.